První závodník muži 50+. Pojď, nahoru. Dobrá taktika. Jedu. Super. Na zemí. Pěkně. Oběma rukama. Martin Kunc. Pojď. V roce 2015 byl desátý, v roce 2016 dělej. V kategorii 35+. Jeho nejlepší čas 3:28:18 a já si myslím, že to bylo přesně v tom roce 2015, kdy přišel z Lysé hory. Teď to rozjet. Pán díl. Ještě pojď. 4 metry, pojď. Možná 4. Dobré to bude. 3. Ale chci určitě. 2. A pak mi řekl, že to přece není zničí, co to bude jeho. A šel do toho. Borec. Ty krávu. Roky běží, to mě se nestrk pane roku, ne? Ale vypadá, že to... Pojď, Mákej, tak už běhej. Už tak si borec. Dva, ještě jeden, pojď. Prozradím, že rozhodně neodcházejte, vydržte do konce, protože mám cenu. Dotek, oběhnout, ještě nahoru, oběhni zpátky. I druhá se místo má cenu, protože velký... A už Mákej, pojď. Pojď, už jdeš. Pojď, krásně, teď přijde tvoje disciplína. Dělej. Nohu si tam dej, nohu! Nemůže. Ale ne, že ne. On ví, co myslí. Dělej. 10. Krásně, jedu. Dobrý, Martin, Matilu. 20. 5, 6, 7, 8, 9. Dobré, pust. Pojď. Pojď aspoň do klusu lehkého, Martine, zkus to. Pojď, ty dobrý, pojď. Dělej. Tak, to je ono. Pojď, šikovný, jeď. Tak už bojujou. A držte, pojď. Pojď. 40, pojď. Martine, pojď. Ten 4:30 zlomíš. Musíš to zlomit. Pojď. 4:15. Otoč se zadávat třeba, ale dělej. Pojď. 4:20. Pojď. Martine, pojď. Dělej. 27, první místo prozatím v kategorii.